Já vám přeju krásný den, přeju vám krásný den u dnešního živého vysílání tady v projektu Detoxikuj život, které je na téma, jak se pomocí účinného mechanismu zbavit strachu, úzkosti, jiných negativních pocitů a z toho pramenícího stresu. Já pevně věřím, že toto téma pro vás bude přínosem, protože vás zajímá, opakovaně se na něj ptáte a z mého pohledu je to velmi důležitá součást vědomého žití a vůbec prospěšného přístupu k našemu životu, pokud chceme žít k radosti, směrem k radosti. Takže ještě jednou dnešní téma bude, jak se zbavit stresu, úzkosti, strachu a jiných negativních pocitů za pomoci ověřeného účinného mechanismu, díky kterému můžete svůj život zkvalitnit v mnoha směrech. Já bych vám na úvod řekla takové tři novinky tady v projektu Detoxikuj život. Vy se mezi tím budete mít možnost připojit a hned potom bychom začali na toto téma společně nějakým způsobem kooperovat. První věc, o které bych se dneska chtěla zmínit, je, že mám hotovou dětskou kolekci Luna z Luna. Začneme s tričkama, o které jste si opravdu vehementně psali a která si myslím, že se zkrátka povedly. Mám z nich obrovskou radost. Nesou jak moje citace a poselství, tak i obrázky, které, jak věřím, se budou vašim dětem líbit. A pokud vás zajímá, jak vypadají, tak já v průběhu dneška nebo zítřka na Instagramu ve stories s vámi určitě o celý proces tvorby podělím. Takže pokud vás to zajímá, podívejte se tam. Jinak předpokládám, že v předprodeji budou od července a dodávat k vám domů je začneme od srpna, takže budete mít možnost si je koupit samozřejmě i později. Tak to je první věc, na kterou jste se ptali. Dámská kolekce bude v průběhu měsíce září a pánská kolekce bude v průběhu měsíce října nebo listopadu, podle toho, jak nám čas zkrátka dovolí. Druhá věc, na kterou jste se ptali, je beseda nebo přednáška v Lucerně, tak 11. i 18. prosince je teda zcela vyprodáno. Každopádně mám ještě pár dílčích vstupenek do takové soutěže, kterou jsem dělala i posledně, takže v následujících dnech tady na Instagramu budete mít možnost, pokud se na vás nedostalo, ještě pár vstupenek získat. Takže sledujte Instagram, a věřím, že se vám to povede. Pokud nemáte Instagram, tak ještě jedna možnost získat vstupenky bude i formou mého newsletteru, který můžete očekávat v následujících dnech, takže pokud ho odebíráte, o nic nepřijdete. Třetí věc, o které bych se chtěla zmínit, je vědomý kemp, na který se často ptáte už na příští rok, protože ty letošní jsou vyprodané. Vědomý kemp v zahraničí, ten je v procesu, takže na ten se můžete dál těšit. A vědomý kempy v Čechách budou dva, bude jarní a podzimní a budou k dispozici od září tohoto roku. Takže já doufám, že jsem tímto zodpověděla všechny vaše akutní otázky a můžu se soustředit na téma, dát pozornost tématu, které z mého pohledu je velmi důležité, protože lidi, kteří se trápí, vnímám ve společnosti stále víc a víc. Takže ještě jednou bych chtěla zopakovat, že dnešní téma je o tom, jak se zbavit úzkosti, strachu, stresu z toho pramenícího a jiných negativních pocitů za pomoci velmi účinného mechanismu, který mám vyzkoušený, který mám ověřený a díky kterému vy můžete ve vašem životě opravdu vytvářet cokoliv chcete. Tak, to je dneska na úvod. Víte, pokud se dneska člověk trápí, pokud nějakým způsobem je v každodenním strachu, pokud je zacyklený v jakýmkoliv negativním pocitu, pokud člověka trápí stres, pokud člověka trápí úzkost a prožívá naprosto hororové stavy,
nebo prostě neprospěšné stavy, které ho svírají, které se již podepisují nejen na jeho mentální síle, ale i na fyzických aspektech, tak samozřejmě takový člověk, pokud hledá nějakým způsobem rychlou pomoc, tak udělá cokoliv pro to, aby došel k nějaké bleskové úlevě. Což bohužel nahrává tomu, že je celá společnost zaplavená určitými schématy nebo instantními řešeními, které ale o pravých příčinách všech těchto neprospěšných emocích často mlčí. Většinou se vlastně řeší jenom ten následek, tedy aby se člověk cítil v tu chvíli, kdy má pocit, že už toho má opravdu pokrk lépe, ale málo kdy se řeší opravdová příčina toho problému, jo? Protože to už je výzva, je to třeba leckdy běh na delší trať a pro ty lidi to znamená, že musí vynaložit mnohem více úsilí, než pokud nějakým způsobem sáhnou po nějakém instantním úlevném řešení, které jim aspoň pro tu danou chvíli pomůže hned. Ano, jsou situace, kdy je toto nutné. Například, pokud člověk uvažuje o tom, že za nic nestojí a má i myšlenky, které nějakým způsobem se stáčejí k sebevražedným úmyslům a stavům, kdy už ten člověk není schopen se koordinovat vůbec. Tam samozřejmě má instantní, byť rychlé a byť úlevné řešení jenom na určitou dobu svůj význam. Pokud ale ten člověk je ve stavu, kdy dokáže přemýšlet o tom, že se ty stavy opakují a že zkrátka se jich chce zbavit trvale, anebo je ve stavu, kdy nějakým způsobem už tuto fázi za pomocí nějakých rychlejších prostředků překonal a opět přemýšlí o tom, jak ten svůj život po této stránce dá do pořádku, tak bych vám ráda nabídla možnost, která je velmi účinná a která pomáhá, pokud se pro ní rozhodnete, pokud budete této cestě důvěřovat, pokud s vámi nějakým způsobem bude ladit, bude s vámi rezonovat. Pokud budeme vždycky jenom potírat důsledek, tak se málo kdy jakoby odhodláme k tomu rozklíčovat tu příčinu. Může být pro nás skrytě děsivá, můžeme zatím vnímat hodně práce, můžeme si myslet, že na to nemáme čas, můžeme si myslet, že k tomu nejsme dostatečně kompetentní, anebo nemůžeme sehnat člověka, který by nám s tím nějakým způsobem pomohl. Zkrátka, mnoho a mnoho aspektů dneska ukazuje na to, aby jsme se tak nějak snažili být prozatímně, se zbavit důsledku toho, co se nám děje, než abychom se otáčeli směrem k příčině. Tady je zase velmi tenká hranice mezi tím, kdy se ten člověk obrací na příčinu nebo na její hledání prospěšně, to znamená, aby nějakým způsobem se právě mohl od tohoto odrazit a situaci nebo tuto výzvu řešit a kdy se jakoby nechá do hledání příčiny vtáhnout natolik, že se potuluje ve svých myšlenkách a pocitech v minulosti a vytahuje z té minulosti další a další negativní pocity, tak to potom samozřejmě nikam nevede. Takže velmi důležité je hlídat si tu hranici, kdy do toho jdeme s určitým záměrem prospěšně a kdy tomu tak není. Víte, snaha uniknout obavám, uniknout strachům, které se promítají do prostředí kolem nás, je velmi blízká mnoha a mnoha lidem. Jo? Pokud jste plně negativních pocitů, pokud zažíváte úzkosti, strach, z toho pramenící stres, pokud zkrátka vnímáte, že ty vaše pocity jsou neprospěšné, pro vás jsou negativní, stahují vás jakoby do určitých cyklů, z kterých se vám špatně vytváří radost a vlastně věci, které by nám měly být zcela přirozené, tak samozřejmě ta snaha tomuto uniknout se ve vás kultivuje. Bohužel mnoho lidí nechápe nebo neumí uchopit fakt, že ty věci, které promítají se do toho prostředí kolem vás,
vlastně vysíláte vy. A tyto věci, které promítáte do toho prostředí, které se vám teď zdá nesnesitelné, se vám samozřejmě, pokud vy je tam, byť nevědomně, budete pořád promítat z vnitřku svého já, znova a znova a znova se vám budou vracet, ukazovat ve formě různých situací, zážitků a lidí, což je pro mnohé lidi nesnesitelná představa. Jo? Lidé se často ptají, jak to udělat, abych se cítil nebo cítila dobře, jak mám prožívat štěstí, jak uspět vůbec na této cestě, jak se nevracet do negativních stavů a jak vlastně mám chápat to, že vidím kolem sebe, že mnohým se to nevede, že se ti lidé například i snaží, ale potom je opět ten vnější svět pohltí, ty problémy, nebo jak já jim říkám, výzvy se na ně nahrnou a oni zkrátka si s nima neumí poradit. Já bych chtěla velmi krátce, ale věřím, že velmi uchopitelně, promluvit o příčině toho, proč se toto vlastně děje. O příčině toho, proč potom prožíváte ty pocity, jako je různý strach, jako jsou různé obavy, jako jsou úzkosti, pocity sevření, pocity nepatřičnosti, pocity, že nic nezvládnete a tak dále a tak dále. Cesta totiž k té komplexní vnitřní spokojenosti, po které mnoho a mnoho lidí touží a věřím, že právě i vy, vede přes rozmělnění příčin potíží. Jo? A tím vás teďko neodsuzuju k tomu, abyste se museli hrabat v marastu, který vám okamžitě naskočí v hlavě. Jenom si zapamatujte a zafixujte větu, že cesta k tomu, abyste se cítili dobře, vede přes rozmělnění příčinu potíží. Já vám hned vysvětlím, jak je to myšleno z mého subjektivního pohledu úhlu, protože to řešení těch veškerých neprospěšných a nebo negativních stavů v nás je něco, co vaše mysl jako bude oponovat. Jo? Pokud já vám řeknu, že je to ve vás, že je tam veškeré řešení toho, co vás trápí, tak okamžitě vaše mysl naskočí a spustí velmi silnou oponaturu myšlenkovou na téma, že to tak není, že vás trápí věci, které se dějí kolem vás, že prožíváte situace, které proudí zvnějšku, že vás srazilo na kolena, že vám odešel blízký člověk, nebo že vám něco řekl zlýho někdo cizí, nebo i blízký, nebo že se na vás vykašlali dospělé děti, nebo že jste přišli o práci, nebo že se na vás hrnou různé závazky, které nemůžete splnit, nebo že vás vyhodili z podnájmu a tak dále, jo. Těch možností, které ta mysl na vás začne chrlit, je tolik, že mnoho lidí v tomto bodě se zastaví a nechce dál poslouchat a nechce dál nějakým způsobem pochopit, jak celý tento proces funguje. Takže ta věta, že cesta k té vnitřní svobodě je o rozmělnění příčin toho, co vás trápí, je pravdivá, ale stejně tak je pravdivá i věta, že řešení všech těch negativních pocitů, které vy aktuálně zažíváte a které vám znesnadňují život, je opravdu ve vás. A já se budu snažit dnešním vysíláním vás ne přesvědčovat, ale ukážu vám cestu, která je fungující, která je velmi silná a bude už na vás, jestli se rozhodnete ve vaší neprospěšné situaci tuto cestu vyzkoušet, a nebo jestli se rozhodnete třeba toto vysílání vypnout. To je každého volba, ale z mého pohledu já věřím, že nic se neděje náhodou. A pokud tady jste, tak možná máte slyšet úhel pohledu, který se vám může zdát kontroverzní, ale který, pokud mu dáte šanci, bude třeba odpovědí na to, proč se trápíte, na to, proč jste doteď prožívali strach, obavy, úzkosti, proč jste zažívali extrémní stres, chvění, bušení srdce a tak dále v situacích, které jsou pro vás zkrátka nesnesitelné. Pokud chcete tento proces začít, pokud nějakým způsobem byste chtěli tomuto mechanismu uzdravení, jak já mu říkám, dát šanci, tak je napřed nutné
přijmout tři věci. Ta první je, že potřebujeme pochopit, že je nutné zjistit zautomatizované programy. Zautomatizované programy v sobě máme nějaké všichni. Jde o to, jestli jsou prospěšné, jakože třeba si ráno a večer čistíte zuby, anebo že když vstoupíte do ulice a uvidíte, že někdo chce rychle projet, tak counete zpátky, protože to jsou už pak bezděčné reakce na různé zautomatizované programy, ke kterých vás vedli rodiče anebo lidé, kteří nějakým způsobem ovlivňovali vaše dětství, dospívání a i lidé z prvních vztahů a tak dále a tak dále. Zautomatizovaný program může být i extrémně neprospěšný, protože pokud vám lidé kolem vás nevěřili, pokud podrývali vaše sebevědomí, pokud vás neustále okřikovali a nechtěli, abyste nějakým způsobem vůbec vyjadřovali to, co chcete, tak samozřejmě v sobě máte spoustu a spoustu programů, které se pro vás staly určitou formou pravdy, určitou formou tvrzení, kterému vy věříte, třeba o tom, že jste nemožní, že jste slabí, že na to nemáte a tak dále a tak dále. A tyto programy, o kterých vy vůbec vědomě nemusíte vědět, samozřejmě ovlivňují váš život a ovlivňují to, jak se chováte dnes v dospělosti. Pochopení a přijetí faktu, že tyto zautomatizované programy v sobě máte, že tam máte i ty neprospěšné a že vás ovlivňují, je první věc, která je nutná k tomu, abychom se mohli posunout dál. Jo? Druhá věc je, že vy potřebujete navázat spojení s vaším vnitřním majákem v srdci. Jo? Váš vnitřní maják v srdci je vaše já. Je to vaše bytost, která nemá vůbec nic společného s tím, kdo si vy možná myslíte, že jste. Jo? To znamená, ta bytost, která je ve vás uvnitř, je dostatečně silná, je dostatečně milující, je dostatečně laskavá. Je to bytost, která o sobě nikdy nepochybuje, která si věří, která si je vědoma vlastní autentičnosti a síly a ví moc dobře, proč jsem přišla. To je vaše vnitřní já, to je ta energie, kterou vy jste. A možná jste jenom zapomněli na to, že je to propojené s tím, co vy si teď myslíte, že jste. A vy se potřebujete k tomuto vnitřnímu majáku, k tomuto vnitřnímu intuitivnímu hlasu vrátit. Jo? Protože pokud jste plně neprospěšných programů, které do vás vnějšku byly implantovány, tak čím víc jich v sobě máte, tím dál jste od svého vnitřního já, tím víc se vzdalujete svému vnitřnímu já. Tím víc jste vlastně jakoby v uvozovkách od něj odděleni. To znamená, že neslyšíte jeho hlas, i když tady křičí, i když vám dává impulzy, i když vám dává intuitivní věmy, tak tento hlas, který je plný tvrzení, která ve vás zkrátka jsou, které do vás implantovalo okolí, ho jakoby přeřve. To znamená, tento hlas může dělat úplně cokoliv, aby na vás zavolal, ale vy ho skrz tady ty hlasy, a těch jsou tisíce myšlenek negativních kolem toho, na co jste zvyklí, jak se máte chovat, jak máte jednat, co nesmíte a tak dále, ho zkrátka přeřvou. Třetí věc je přijetí toho faktu, o kterém jsem se už tady zmiňovala, že ta odpověď na ta vaše trápení je opravdu ve vás. Pokud jste schopni alespoň přijmout tyto tři věci, to znamená v rychlosti, pochopit, že se automatizované programy vás opravdu ovládají, pochopit, že je nutný navázat opět spojení s vaší vnitřní energií a pochopit, že odpovědi jsou opravdu jen a jen ve vás, pokud jste schopni toto alespoň přijmout a ne proti tomu hned tlačit a vymýšlet důvody, proč tomu tak není, tak se můžeme společně posunout dál, to znamená k léčivému mechanismu. Nejprve bych vám chtěla dát takový příklad. Možná všichni jste zažili, určitě všichni jste zažili nějakou hádku. To znamená, když jste si s někým vyměňovali názory. A možná většina z vás zažila hádku, která samovolně, dalo by se říct, přešla do jiných pocitů. Je to taková ta hádka, kdy třeba se začnete hádat s partnerem nebo s partnerkou nebo s kamarádem nebo s kamarádkou nebo s maminkou, sestrou, bratrem, to je jedno. A máte pocit,
že se ta hádka jakoby stupňuje. A vám je opravdu nepříjemně. Vy normálně cítíte, že se ve vás všechno jako zvedá, buší vám srdce, někdo se potí, někdo je plný vzteku. Teď se snažíte nějakým způsobem, protože vaše ego vás samozřejmě podněcuje, přesvědčit toho druhého o té vlastní pravdě. A ty otáčky se zrychlují. A pozor, tak to probíhá spousta běžných hádek, o kterých nechci mluvit. Ale vy se můžete dostat do bodu, kdy najednou, a zajímá mě, jestli to někdo zažil, napište mi to prosím teď hned do komentářů, až to dořeknu. Se vám stalo, že jste, když ta hádka jakoby kulminovala, přešli do úlevných emocí, například jste se najednou na sebe podívali a začali jste se smát s partnerem. Nebo najednou jste pochopili, jaká to je blbost, a třeba jste oba použili nějaký váš společný vtípek nebo ironii. A zkrátka najednou ta hádka celá spadla. Jo? Je to takový to, když se lidi jako hádají a najednou jim oběma dojde nesmyslnost toho, co se děje. A skrze nějakou hlášku nebo oblíbenou větu se najednou vrátěj do úplně jiné energie, aniž by věděli, jak se to stalo. Najednou se rozesmějou. Jo? Je to takový to, že najednou z té největší kulminace toho, když se lidi nenadávají, křičí na sebe, zvyšují hlas, dostanete do fáze, kdy se oba opravdu začnou smát, nebo jeden se začne smát, ten druhý to nemůže vydržet a je po hádce a najednou cítíte obrovskou úlevu. Cítíte, že ty emoce se převalily z jednoho extrému do druhého extrému a jakoby nerozumíte třeba tomu, proč se tomu tak stalo, jak je to vůbec možný. Ale stalo se to. A vy to prožíváte, že najednou, jako kdyby někdo odzátkoval špunt, všechno vyteklo to špatný a je tam jakoby jiné ovzduší. Je tam něco jiného. Pokud jste to zažili, ať už se díváte teď živě, anebo se budete dívat na záznam, tak mi napište v tomto bodě do komentáře, jestli se vám to někomu stalo. Jo? Je to opravdu zajímavý fenomén. Proč já to tady zmiňuji? Zmiňuji to proto, protože toto je nevědomé použití mechanismu, o kterém já s vámi vlastně dál si budu povídat. A většinou ten člověk, když se to stane, tak protože se mu neskutečně uleví v té situaci, která byla pro něj nesnesitelná, která zkrátka ho tížila a trápila, protože nikdo se zřejmě nehádá rád, tak už pak nepátrá po příčinách toho, jak se to vlastně povedlo, že se to tak zkrátka sešlo. A jenom je ten člověk rád, že se to povedlo a že nějakým způsobem se zbavil všech těch neprospěšných emocí, které jinak by gradovaly a mohlo by to dospět do bodu, z kterého v určitém jakoby ohledu není návratu. Myslím, tím není návratu, aniž by se lidé odmlčeli na několik dní, rozešli, naštvali na sebe, přestali se sebou hovořit, urazili se a tak dále a tak dále. Já tomu říkám ukázková hádka a ten, kdo to zažil, tak alespoň dovede velmi dobře si představit, jaký to je, když se dostane z toho naštvání do takové té úlevné euforie. Jo? Dovede ten člověk alespoň navnímat, jak se změní ta energie. Těm z vás, kterým se toto nikdy nestalo, to samozřejmě nic nemění na tom, že ten mechanismus je i pro vás, jenom možná se bude malinko hůř jakoby to představovat. Je pak dobrý si to zkrátka představit. Představte si v tom případě, pokud tuto zkušenost nemáte, vaši nějakou opravdu hroznou hádku. A představte si jenom, jak by se vám moc ulevilo, kdyby v tom bodě, kdy už jste si říkali, že už nemůžete, že toho máte dost, se prostě ta druhá strana rozesmála a řekla vám například, že to byl vtip nebo že to tak nemyslela. A určitě si dokážete představit ve své fantazii, jaký by to byl úlevný pocit, kdyby se to událo. Jo? Strach z negativních pocitů je problém vlastně toho všeho, co se děje. Akorát se o tom nehovoří. Ta příčina veškerého toho trápení, ta příčina toho, že prožíváte úzkosti, vygradované obavy, strachy,
pocity méněcenosti, pocity, že máte pocit, že za nic nestojíte a tak dále a tak dále. Ta příčina veškerých těchto pocitů je fakt, že došlo díky strachu k potlačení autentických pocitů. Já se vám to budu snažit vysvětlit. Pokud vy máte z čehokoliv strach, z čehokoliv, těch strachů jsou tisíce za den, z toho někomu zavolat, z toho někomu říct pravdu, z toho někomu oponovat, z toho někam dojít, jakýkoliv strach si vezměte ve vašem životě, a pokud máte tento strach, tak samozřejmě prožíváte i strach z negativních pocitů. Jo? Pokud vy máte jakýkoliv negativní pocit, ať už je to smutek, zármutek, nějakým způsobem nějaká žárlivost nebo závist, nebo pocit méněcenosti, pocit nepatřičnosti, pocit trapnosti. Zkrátka je to strach z negativních pocitů, které se ve vás dějí, které vy nějakým způsobem potlačíte v sobě. Jo, já to vysvětlím ještě jednou, tohle musí být srozumitelný. Příčinou veškerých vašich negativních stavů je, že jste měli strach prožít svoje negativní pocity a potlačili jste je sobě. Máte strach zkrátka prožít pocit vzteku naplno, pokud jste v práci. Máte strach prožít pocit žárlivosti, protože máte pocit, že když všechno vytryskne na povrch, tak si zkazíte vztah třeba, který máte s kýmkoliv. Máte strach prožít spoustu a spoustu negativních pocitů a než byste do toho šli a než byste se v tom pak utopili a snášeli důsledky toho, že byste je prožili naplno, ale i směrem do vnějšího světa, tak je radši v sobě zadupete. Snažíte se je nějakým způsobem ukočírovat, zadupat, potlačit, hrajete, že je nemáte, přetvařujete se, že vlastně se vás to netýká, že ten pocit vzteku nemáte, že nemáte ten pocit opovržení, že nemáte ten pocit žárlivosti. Zkrátka všechny ty pocity, které se vám zdají negativní a vy se je bojíte prožít, ať už se bojíte čehokoliv z jejich prožití, už jenom se někdo bojí, že je má, si přiznat, že je má, i když to moc dobře ví, tak je jako zadupete a děláte, že tam nejsou. Ve chvíli, kdy se toto stane a tyto negativní pocity jsou v mnoha a mnoha vrstvách ve vás zadupané, tak oni způsobují obrovský přetlak, který si neuvědomujete vědomě, že z nich pramení. Je to taková ta kultivace toho přetlaku, který ve vás postupně roste. V někom dny, v někom týdny, v někom měsíce, ale zkrátka čím víc negativních pocitů, z kterých máte strach, v sobě zadupáváte, zadusáváte a děláte, že je nemáte i sami před sebou, tak tím víc oni tam jsou. Krásně v tom podhoubí se jim daří, protože oni se potenciují energeticky vzájemně. A když už je to nesnesitelný, tak vy začnete cítit přetlak. Ten přetlak se projevuje tím, že cítíte úzkost, že cítíte strach, že cítíte nadměrné obavy, že cítíte sevření. Zkrátka se cítíte blbě. Lidově řečeno, jo? A neuvědomujete si, že příčinou opravdu není to, co se odehrává aktuálně teď ve vnějším světě kolem vás, ale příčinou je to, že jste potlačili v sobě negativní pocity, protože jste měli strach z těchto negativních pocitů. To je obrovský problém dnešní doby, který vnímám jako velmi palčivý, že si to lidé neuvědomují. A pak samozřejmě ty myšlenky nás vtáhnou do té hry, že tomu tak není. Že to je proto, protože se něco děje kolem nás. To znamená, něco se děje v rodině, něco se děje v práci, něco se zkrátka děje, co se vám nelíbí. Děti zlobí, máte pocit, že děti zlobí, máte pocit, že kolega vám odseknul, někdo vás poníží, urazí a tak dále. A vy už v té fázi, kdy ty pocity tam máte jako obrovský balík stlačenýho tlaku, který stoupá nahoru,
tak se dostanete do fáze, protože tu příčinu neznáte, že vaše mysl vás podněcuje k tomu, aby ten důvod rychle našla někde venku, což dneska není problém, protože spousta věcí a výzev je kolem nás neustále. A vy máte pocit, že to je ten hlavní problém a tam směřujete tu svoji touhu, tento problém v uvozovkách vyřešit a nějakým způsobem tam směřujete i svůj výbuch anebo aktuální emoce, které zkrátka už v tom přetlaku musí ven. Akorát, že vy máte pocit a jste přesvědčeni o tom, že se to děje proto, protože vás naštve dítě, protože vás naštve dospělý, protože vám někdo sáhne na peníze, protože vám někdo řekne, že už vás nepotřebuje, protože vás někdo opustí, rozejde se s vámi, protože vám někdo řekne, že nejste zcela zdravý, protože zkrátka těch je tisíce. A víte, tohle je velmi důležitý bod toho pochopení, že ten přetlak, který je prostě obrovský, je tou příčinou. A všechny ty vnější okolnosti, které se kolem vás odehrávají, nejsou příčinou, ale jsou pouze urychlovačem toho, aby to z vás mohlo ven. Pokud uchopíte tuto část, tak budeme moc pokračovat. To znamená, natěsnané pocity, negativní pocity, které máte strach prožít naplno, sami se sebou, se jim zavěnovat správným, prospěšným způsobem, o kterém bohužel s námi v dětství nikdo nehovoří a který doufám vám dneska předám. Utěsněné pocity, plné všeho možného, už nemůžou, už je tam moc, už se tam nemůžou vejít. Protože my tam v každodennosti našich životů pořád přikládáme. Tudíž oni se derou na povrch. Je to obrovská vlna tlaku. Vaší pozornost díky myšlenkám a vašemu egu upoutá něco ve vnějším okolí, což je pouze a jenom urychlovač toho, že ten tlak vybouchne jako gejzír. Jo? Není to příčina. To, že se k vám někdo chová nehezky, to, že vás někdo ponižuje, to, že vám někdo něco řekne, to, že vám někdo něco sebere, to, že o něco přijdete, to, že vaše dítě reaguje neadekvátně na to, co říkáte, není příčina vaší nálady. Není to příčina toho, že se cítíte blbě. Není to příčina vašich úzkostí. Není to příčina vašeho vzteku. Není to příčina vaší nálady. Je to pouze a jenom urychlovač příčiny, o které nevíte a která dřímá ve vás. A to jsou natěsnané negativní pocity, které jste měli strach prožít. Jo. Je to téma, které z mého pohledu nelze líbivě podat. Nelze nějakým způsobem, jak je dneska zvykem, urychlit. Ale je to obrovské téma dnešní společnosti, která zcela hekticky a neautenticky, pouze za pomocí nějakých rychlých reakcí, reaguje na mnoho a mnoho problémů přehnaně a hystericky, protože ten vnitřní klid, který bychom v sobě měli pěstovat, mnoha a mnoha bytostem chybí. Protože nás k němu nikdo nevedl. Protože nás vedli k tomu, abychom pozorovali vnější svět a abychom reagovali na to, co se v tom vnějším světě odehrává. Aniž by nám někdo řekl, že v tom vnějším světě se odehrává to, co my máme uvnitř, ty natěsnané pocity plné negace a strachu a smutku, které zkrátka tady něco vytváří energeticky, a mají obrovskou energii. Směrem ven utváří vaše energetické pole a v tom vašem energetickém poli se potom můžou ladit, do něj vsouvat, do něj nějakým způsobem vstupovat, pouze věci, situace, lidé a zkušenosti, které s ním ladí. To znamená, čím víc tam máte přetlaku, nespokojenosti a těch natěsnaných pocitů, tím víc takových pocitů vnímáte směrem ven a tím víc situací vytváříte nevědomně na té energetické bázi ve svém okolí, tím víc takových lidí vstupuje do vašeho života a tím hůř se cítíte. Já jsem si toto uvědomila, já mám nedávno jednu velmi čerstvou zkušenost, když jsem byla v lese,
a viděla jsem, jak maminka žene chlapečka zhruba 3letýho do auta. A ona říkala, oni šli ze zahrádkářské kolonie u Lesak a ona říkala, napočítám do 3 a buď budeš v autě, nebo dostaneš. A bylo vidět, jak je ničeho plná. A chlapeček 3 roky, 4 roky říkal, maminko, já se ti schovám za strom. A ona říkala, 1, 2, 3. A samozřejmě chlapeček byl za stromem, nebyl v autě. A ona k němu udělala 10 rázných kroků, čapla ho a dala mu opravdu ošklivě na zadek. A říkala, a mazej do auta. A vlastně dá se říct, ho fyzicky spala do toho auta. Víte, a pak máte 2 možnosti. Pak máte možnost říct, paní, tohle já považuji už za fyzický trest a to tady už máme i v zákonech to byste neměla dělat a dospějete k tomu, že vás pošle do háje, zavře to auto a odjede. A nebo máte možnost nějakým způsobem to zkusit jinak, protože si to třeba zvědomíte na spoustě a spoustě situací, které máte ve svém životě vy. A můžu vám říct, že ve chvíli, kdy vstoupíte do tohoto velmi, dalo by se říct, rizikového prostoru v energii laskavosti, s tím, že nejdete někoho poučovat, nejdete ho soudit ani posuzovat, ale jdete mu zkusit pomoct, tak to má obrovský dopad. A tento příběh skončil tak, že maminka se mi rozplakala v náručí a samozřejmě, aniž by se mi odsuzovala nebo posuzovala, jsem se jí zeptala, jestli potřebuje s něčím pomoct, že vidět, že je nešťastná, že jí něco trápí. A ony ty pocity jdou ven pláčem, ony jdou ven čímkoliv jiným, jakýmkoliv jiným procítěním, ale dojde pak k úlevě a ten člověk si vlastně to zvědomí. Jo? A to je ten začátek té cesty. Já vám to říkám proto, protože to můžete pozorovat sami na sobě. Že když jste v takovém tom napětí, když jste v té úzkosti, už se bojíte mezi lidi, bojíte se s někým mluvit, nebo naopak, potřebujete se s někým pohádat, nejste úplně laskaví k vašim dětem, nejste laskaví k rodinným příslušníkům ani k lidem, tak vždycky ta příčina je ve vás, ale ne ve vás ve smyslu, že vy jste špatný, nebo že jste provedli něco špatného, nebo že za nic nestojíte. To se vám snaží možná namluvit vaše ego. Ale ta příčina je v tom, že došlo k potlačení negativních emocí, které jste se báli prožít. Tak, já doufám, že to je alespoň trochu srozumitelný. Napište mi do komentáře, jestli to pro vás je srozumitelný. Protože já považuji, než vám vysvětlím ten mechanismus, za velmi důležitý, abyste mi rozuměli. Abych nemluvila tak, že já vím přesně, o co jde, abyste to třeba nedovedli úplně uchopit, protože je to velmi důležitý to správně pochopit. A tak mi napište, jestli mluvím pochopitelně, jestli mluvím srozumitelně, a pokud ne, tak já se budu snažit ještě jednou. Důležitý je ten proces, který se vám budu snažit dneska předat, opravdu dělat opakovaně a vytvořit si z něj mechanismus. Možná zpočátku vám v určitý fázi toho procesu to bude připadat zvláštní, nebo vám do toho bude mluvit ego, jakože bude, ale pokud se budete držet všech těch 5 bodů tohoto velmi účinného, velmi intenzivního a přitom krátkého procesu, který můžete používat, kdykoliv budete chtít, tak věřím, že uvidíte výsledky v tom, že pocítíte úlevu. Tento proces používejte, kdykoliv vnímáte, že vám není dobře, že jdete do úzkosti, do strachu, do obav, že je na vás toho příliš, protože kultivujete stres, že se zkrátka cítíte neprospěšně. První věc, která je velmi důležitá, aby už jste nikdy nenastlávali další a další do té vrstvy těch zakopaných pocitů, které potom se právě derou na povrch, když je potencuje ten vnější svět, který je pouze urychlovačem toho, co vy máte sami v sobě, je zvědomit si pocit.
zvědomit si pocit. To znamená, cítíte se nepříjemně, dobře, pojďte si zvědomit ten pocit. Proč se cítíte nepříjemně? A mysl hned jede, protože on mi řekl, protože oni mě vyhodili, protože nemáš tohle. Ne, zvědomte si pocit. Jaký vnímáte pocit? Co to je? Žárlivost, strach, nejistota. Jaký vnímáte pocit? Nevěříte si? Je těch pocitů. Jsou miliony. Vy potřebujete pojmenovat pocit, který cítíte. Je to vztek? Je to napětí? Co to je? Jo? To znamená, vy se zastavíte a než byste kultivovali ten gejzír tím urychlovačem, který přišel zvenku, to třeba je, že vás někdo naštval, někdo se vás snaží vytočit a tak dále, tak vy se zastavte a začněte používat tento mechanismus sami se sebou. První věc je teda, zvědomte si pocit. Jaký máte pocit? Normálně si na to popravdě odpovězte. Není to o tom, že vás neposlouchá syn, zdržuje vás dcera, přijdete někam pozdě. Je to o tom pocitu. Máte strach? Cítíte se nejistě, nemožně? Najděte ten pocit. Jakmile ho máte, zvědomený, tak se zastavte nebo si sedněte. Bude to trvat celý jednu minutu. A ten pocit pozvěte k sobě. Dejme tomu, že třeba máte pocit, že vás teď točí děti, protože neposlouchají, máte pocit, že bouchnete, ale když se nad tím zamyslíte, tak dojdete k tomu, že ve vás právě teď je pocit nejistoty. Třeba ze vztahu s partnerem nebo s partnerkou. Nebo nejistoty sama se sebou, že si nevěříte. Třeba se blíží pohovor nebo návrat do práce. Nebo můžete mít pocit, že vás nemá nikdo rád. Pocit osamocení. Můžete mít pocit, že nezvládnete něco a tak dále, jo. Musíte zvědomit ten pocit, najít ho. Jakmile ho máte, tak si s ním sednete. A druhý bod je, že ho pozvete k sobě. To může působit lehce alternativně nebo zvláštně, ale prosím vás, zkuste nemít předsudky a udělat to. Jakmile mám pocit, dejme tomu, že to je pocit strachu nebo pocit nejistoty, tak řeknu, já tě zvu pocité do mýho života. A teď se ozve ego a začne říkat, ale ty to nezvládneš, ty to neuděláš, to se ti nepovede. A vy řeknete, v pohodě, já teď hovořím se svým pocitem. Jo? A napojte se na něj 10-20 sekund. Řeknete si, zvu tě k sobě, patříš ke mně. Dobře, jsi teda pocit nejistoty. Nebo pocit čehokoliv. Jo? Odtud se dostanete do trojky, kdy budete potřebovat jakoby ten pocit nejenom pozvat, ale nějakým způsobem přivítat. To je fáze, která už opravdu přijde mnoha lidem trošku divná, ale je velmi funkční. To znamená, vy se ho budete snažit přivítat. Řeknete si, jo, tak tohle pramení z pocitu nejistoty, ten je mi nepříjemný, ale haleď. Já tě tady vítám v mém životě, jsi jeho součástí, to už jsem ti řekla v bodě 2, a pokud tu chceš být, tak tu teda teď nějakou dobu buď se mnou. To je velmi, ale velmi důležitý. Přijetí a přivítání. Protože pochopíte tu absurditu toho, kdy vy ten pocit přijmete, jakmile ho přijmete, tak proti němu přestanete tlačit. Stane se toho, že ho začnete vítat. Například já tě vítám, ty moje žárlivosti. No to je perfektní, tak já cítím tu žárlivost. Jo, to je perfektní. Ty jsi tady, buď tady, hele, já tě budu prožívat naplno. No a jakmile do toho půjdete tady s tím, tak se stane to, že buď vám to přijde už lehce absurdní, anebo opravdu, jakoby se do toho položíte, přivítáte ten pocit s velkou pompou a řeknete, jo a teď tě budu prožívat, dobře, tak teď se cítím nejistě, jaký to je, nebo teď žárlím, jaký to je a budete si to jako v sobě potencovat, prožívat a zároveň ucítíte první díl úlevy. Jak se to stane? Jakmile vy proti pocitu přestanete tlačit, jakmile vy přestanete se zaobírat tím, jak ho odstrčit, jak ho někam zadupat, tak mu nedáváte energii. Vy mu dáváte pouze a jenom
pozornost v přítomném okamžiku, kdy vlastně s ním normálně hovoříte. Jo? V tu chvíli ten pocit není potencován vaší energií a on se začne rozmělňovat. Ucítíte úlevu, obrovskou úlevu, postupně, jo? Čím víc s ním budete hovořit. Jakmile vám tam ego bude házet myšlenky, to znamená, ale ty žárlíš, protože on třeba, nebo ale ty jsi nejistá, protože se ti minule nepovedlo, tak se s tím jen rozlučte, řekněte, teď se bavím se svým pocitem. Pocit je teď důležitý pro vás. Myšlenky vznikají na bázi ega pouze proto, protože cítíte ten pocit. Na ty se vykašlete, jsou až v druhém kole. A my příliš pozornosti dáváme právě jim a pak se dostanete do kolotoče, kdy tisíc myšlenek a nic z toho. Akorát tak blbý jednání a negativní prožitky další a další a další. Takže pocit je tady, pocit jsem pozvala, pocit jsem přivítala, začínám prociťovat jemnou úlevu a dostávám se do fáze 5, která je velmi důležitá. A to je, že se odděluju od tohoto pocitu. Jakmile pocítíte rozmělnění toho pocitu, který nemůže, pokud vy ho nekultivujete, to znamená, ani proti němu netlačíte, tím byste mu dávali energii, ale ani nepouštíte myšlenky do toho, aby vytvářely strukturu schématu, na který navážete další nepříjemný pocity, taky jenom je necháte bejt a vnímáte pořád a jenom ten pocit. Vy se věnujete pouze a jenom intuitivně tomu pocitu, tak se začne rozmělňovat, protože zkrátka nemá zdroj energie. Jakmile se to začne dít, pocítíte úlevu a pak uděláte krok dozadu a jenom budete tuto situaci pozorovat. Vy už nebudete tím pocitem, nebudete tou myšlenkou, ale budete sami sebou v pozorovací roli toho, co jste dokázali vytvořit a co se jakoby ve vás děje. To znamená, nebudete vy ten pocit, vy jste ten, kdo pozoruje ten svůj pocit. Jakmile toto uděláte, všechno kolem vás se začne měnit. Jo? Jakmile toto dokážete, všechno kolem vás se začne měnit. To znamená například, přijde partner. Vy ve vás máte nastláno plno potlačených negativních pocitů, o kterých si myslíte velmi mylně. Že jsou to ty negativní všechny věci, které se za ten den udály. Někdo vám nezavolal, někdo vám oceknul, děti neposlouchají, vy máte ten pocit, že to je kvůli tomuhle všemu. To jsou pouze urychlovače toho, že tady už toho bylo moc a chce to ven, jo, ten gejzír. Teď přijde partner a nějak na vás vyjede, nebo se na vás podívá, nebo cokoliv jiného a vy vybuchnete a teď jdete do toho vzteku. Kam myslíte, že to povede? Nikam. Vy si neulevíte od těchto pocitů, protože vy vymyslíte tím obviňováním při té hádce jeden druhého miliony dalších věcí, které tam pak zase udusáte. Jo? Tím si nepomůžete. To znamená, cítíte, že se blíží ten gejzír a přijde zvenku urychlovač. Jo? Tomu říkáme urychlovač, ta situace, která ho už prostě nabudí ven. A jakmile tohle ucítíte, tak prosím vás, se někam zavřete na záchod nebo do koupelny a udělejte tento mechanismus. To znamená, ještě jednou prosím, začnu, pojmenujte svůj pocit, jaký mám pocit. Vztek? Podívejte se za to. Opravdu je to vztek? Není to lítost? Není mi něco líto? Co to je za pocit? Pojmenujte ho. Proč to je? Jo? Tak dejme tomu lítost. Vezmu si lítost. Pozvu ji do svého života. Protože já mám pocit, že ona je tady, že jo. Takže ahoj, normálně. Ahoj lítosti. Zvu tě do mého života, jsi tady, jsi jeho součástí, dobře. Můžete začít plakat, může se vám stát, že to půjde ven na fyzický úrovni, buďte rádi. Jo? Jakmile to tam je, tak hned neutápějte se v tom a další věc. Pořádně ji přivítejte. Začněte jí vítat. Hele, já jsem ráda, že jsi tady. Zřejmě už tě bylo ve mně příliš. A já bych bejvala naskočila na urychlovač mýho partnera a zbytečně bych si uškodila ještě víc. Já jsem tak ráda, že jsi tady. Přivítejte ji.
Jakmile ucítíte tu úlevu, někdy je to úsměv, někdy budete plakat, někdy se prostě pocítíte tu úlevu, poodstupte a začněte jakoby kultivovat ten stav, kdy se vám ulevilo, jo? Jenom si jako prožijte tu úlevu a přejděte do bodu, kdy poodstoupíte a začnete to pozorovat. Kdy budete vědět, že vy jste vy, ale vy nejste lítost, ani vztek, ani ego. Vy jste energie ze zdroje, vy jste úžasná bytost a tady je ta lítost, která je vaše, teď je ve vaší současnosti, ale vy už ji pozorujete, nejste ona. Jakmile přetnete to stotožnění a dokážete ji pozorovat jako něco, co vytvořila vaše mysl ve spojení s těmi programy, které v sobě máte, tak jste od toho dál, to ucítíte. Budete ji pozorovat jako film a během několika minut dokážete tu situaci přijmout, zpracovat, rozmělnit. Ona se rozpustí a můžete naprosto normálně fungovat dál. Jo? A v následujících dnech, týdnech, měsících, ano, budou chodit urychlovače, dokud nebudete zcela pročištěni. Ale pokud k tomu vždycky přistoupíte tímto způsobem, tak se ve vašem životě začnou odehrávat zázraky. Protože čím víc negativních pocitů z vás odejde tímto způsobem, prospěšným způsobem, tím víc vy se začnete blížit sami k sobě, k svému vnitřnímu já. Tím víc začne váš maják svítit, tím víc vnitřního klidu pozvete do svého života. Nebudete naskakovat na různé vnější urychlovače, které ve vás mají skultivovat strach, úzkost, stres a dostat vás do kolotoče, který vás ničí, nejenom na mentální, ale pak i fyzické úrovni, protože samozřejmě přehršel veškerých negativních pocitů znamená negativní aspekty projevující se ve vaší fyzické úrovni. A čím častěji to budete dělat, a můžete tomu dát i nějaký legrační názvy, moje děti se to naučili velmi rychle a naučí se to i vaše děti. Naučte to svoje děti a dejte tomu legrační názvy. Jestli chcete, udělám i vysílání pro děti. Chcete vysílání pro děti, napište mi do komentáře, protože to bych vedla trochu jinak. Takže pokud chcete vysílání pro vaše děti, které se třeba vztekají, trápí se ve škole, neumí si poradit s tím, když se k ním chovají lidi ošklivě a tak dále, napište mi to do komentáře a já vám slibuju, že v následujících dnech udělám i vysílání pro děti. Takže heslo bude, ano, chci vysílání pro děti. A pokud toto se naučí každá bytost a pokud se o to bude snažit, tak se stane to, že to, co tam bylo udusaný, černý a negativní, se postupně s každou další situací rozmělní a rozpustí a energeticky odejde. Protože to, co vy energeticky neživíte, nemůže v této realitě, v této fyzické realitě přetrvávat. A pak začnete dávat pozornost dalším a dalším věmům, které na to začnou navazovat. A o tom bude příští vysílání. Takže já věřím, že toto zvládnete, že toto vyzkoušíte. Napište mi, jestli to vyzkoušíte. Protože kdyby toto nás učili místo toho, že máme neustále pozorovat vnější svět, kde už jsme všechno bezděčně vytvořili, tak by každý mohl žít život podle svých představ. Každý by přitahoval do svého pole lidi, který mu dělají dobře. Každý by tam měl situace, který se mu líbí, protože každý člověk chce něco jiného. Akorát, že bohužel to děláme přesně naopak. Takže já vám držím palce, ať se vám to povede. Příští vysílání bude o pokračování na této cestě a pak hned to další bych věnovala dětem, pokud se vás sejde dost a budete o to stát. Protože mám pocit, že kde jinde začít než u našich dětí. Držím vám palce, abyste se chovali laskavěji a abyste zvládli každou situaci, která vás budí k negativnímu pocitu, zpracovat prospěšným způsobem. Protože to je naše cesta a to je to, proč tady jsme. Ne, abychom se trápili, ale proto, abychom formovali
svoje vědomí, abychom po úrovních vědomích se posouvali nahoru a abychom nějakým způsobem chápali smysl toho, proč tady v tom fyzickém těle vlastně jsme. Takže děkuji, že jste přišli a mějte se krásně.